Přátelé, dnes je tak trošku výjimečný den v rámci nebezpečných vztahů, respektive večer, protože my se setkáváme u našeho pořadu u neuvěřitelného čísla, a to je číslo 300. Kdyby nebylo vás, televizních diváků, 300 bychom rozhodně neslavili. A tak chci poděkovat hlavně vám za váš zájem, za vaši přízeň a za to, že to s námi táhnete už tak dlouhou dobu. Připijím tedy na vaše zdraví, na vaše štěstí a ať vaše vztahy jsou vždycky ty bezpečné, nikoli nebezpečné. Na zdraví. I když slavíme takové velké jubileum, tak budeme pokračovat úplně normálně ve standardních vztazích. Jestliže jsem mluvil o 300, tak dneska to bude o trojce, ale o takové zvláštní trojce. Nebojte, nemyslete rovnou na tu trojku, na kterou myslí třeba hosté v pořadu Heidi Janku. Jana je naším dnešním hostem. Ahoj. Jana, ahoj. My jsme si potykali, což ti vlastně asi umožní větší svobodu. Když mluvím o třech, tak ono to má velký význam v tom našem dnešním povídání, tak jak o tom budeme mluvit. Každopádně jsi dobrou manželkou, maminkou, máte dvě děti s Milanem. Ano. Bydlíte. Dá se říct jakože na venkově, nebo to není venkov? Protože je to okraj Prahy. Ano, je to venkov. Je to venkov, je to už vesnice. Ty jsi taková vesnická holka, by se dalo říct. Už od narození. Vesnici máš ráda. Uf. To je, jako je zajímavý, že jsou lidé dělení tak, jakože nechtějí bydlet ve městě a pak ti, kteří nechtějí bydlet na vesnici. Já jsem byla vždycky od dětství zvyklá bydlet na vesnici. Pěstovali jsme králíky, měli jsme krávu, prostě statek. Prostě jsem takové vesnické děvčeno. Jasně. Zase na druhé straně se říká, že člověk v pozdním věku na vesnici utíká, protože je tam větší klid a už tam není ta hektičnost toho velkoměsta. My mluvíme ale o vztazích a mě by zajímalo, když budeme mluvit teď o Milanovi, o tvém muži, tak nebudu nalhávat, že pro tebe nemáme připravenou celou řadu překvapení pro to, aby ti usnadnili rozhodování v tvém životě. No, tak jsem s nima. Nebudu ani nalhávat, že ta překvapení nejsou asi úplně příjemná. Tak. Teď pojďme do toho manželství. Když jsi se seznámila se svým manželem, tak byla to láska na první pohled, nebo jste se dlouho namlouvali, řešili jste, jestli ano, spolu, ne spolu? Tak asi, když to vemu za sebe, tak Milan se mi líbil. Prakticky jsme se potkali v centru Prahy na trzích, kde jsem prodávala. Mm-hmm. Prodávala jsem tam výrobky mých rodičů, protože mají farmu. Aha. A přestože nejsem úplně klasická prodavačka, ale tak přišel zákazník, hezky pozdravil, pěkně promluvil, začal se mi líbit, měl nějaký charisma, prostě něčím mě oslovil vnitřně, přišel mi zajímavý. Tak. Takže na první pohled můžu říct, že asi ano, asi mě oslovil. Hele, a teď se jenom zeptám, jako já vím, že to je, jako, že mi do toho nic není, ale to je tak, že potom se teda prodavačka, ty, zakouká do toho zákazníka, což je Milan, a to se si hned vyměnili čísla, nebo on tam začal chodit jako každou hodinu a něco si kupoval? Tak aby... je spoustu zákazníků, kteří chodí a přijdou i třikrát za den. Takže je to normální. Koupit, jenom pozdravit nebo jenom si promluvit, ale Milan tam nejdříve byl jednou, pak se tam objevil za týden, můžu říct možná ano, za týden, opět a přišel mi opravdu jiný, nepřišel mi jako ten zákazník, ale prakticky jako něco. Cože červenáš? Normálně červenáš, když o něm mluvíš. ty si vzpomínáš na to, jaký to bylo tenkrát. Vrátili se mi vzpomínky, takže. To je takový hezký. Tak to bylo to tak prostě. Jo, ale ty jiskřičky v těch očích, to je hrozně roztomilý, bych řekl. Kdo koho potom oslovil tak, že jste spolu šli třeba, nevím, na skleničku, na kávu? Byla jsi to ty, nebo to byl on? Ne, já určitě to byl Milan, který prostě byl takový ten sebevědomý chlap, který prostě přišel a říká mi, co děláte dneska, až tady skončíte, až to tady zabalíte, tak říkám, jako, že
budu ráda, až si někam sednu do tepla, protože už byla poměrně zima. A mi říká, a co si jí takhle sednout někam na víno, někam na skleničku. Tak nebyla jsem úplně asi nejlíp oblečená z těch trhů, ale tak si říkám, tak to je život. Tak jo, tak jsem na to přistoupila. To je super. A tam dalo slovo a začali jste spolu chodit. No, tak já jsem taková nedůvěřivá, takže ještě to nebylo úplně jako, že hnedka potom po té první skleničce, že bychom spolu začali chodit, ale... Ale už jste si psali textovky potom. Jo, jasně. A pak už chodil na ty trhy teda pravidelně. Pak už mi nosil svačiny a pití a kupoval kávu a grok, aby jsem se zahřála. Ale to je hezký zase, jako. Asi někdy říkám, proč to nezůstane v tom bodu toho začátku, každý vztah. A potom už jako, víš, je to takový nastálo, takový to hezký, to opatrovnický, to zamilovaný. Život pak přináší ale jiné části, které jsou hezké, je to svatba, jsou to děti, taková ta společná rodina. Jste vlastně kompletní. Vy byste mohli být šťastní. Mohli bychom. Je to správné slovo. Já jsem si donedávna i myslela, že prostě šťastná jsem a že prostě mám ten svůj klid, mám svůj domeček, zahrádku, své králíky, prostě děti, který prostě se učí dobře. Manžela. Hodnýho manžela, který prostě přinese kytku, pomůže. Myslela jsem si, že to je v pořádku, že prostě jsem šťastná žena. Ono vlastně... Jste spolu 18 let? Mm-hmm, 18 let. Ten neuvěřitelně jako dlouhá doba v tom dnešním života zhonu, protože nebudeme si říkat, že to tak není, ale prostě manželství se rozpadají třeba po 2 letech, po 3 letech, po 5 letech, když jsou děti ještě úplně malé. A tady je zarážející to, co ty si mi popsala vlastně v tom samém začátku, že když člověk přijde na nevěru. Navíc, když na ní nepřijde, takže na ní přijde, ale že prostě se objeví dáma, která prostě najednou si chce urovnat svůj vlastní život a zjišťuje, že teda její muž má nějaký jiný život, to je... Mně se o tom těžce mluví, pro mě to byl hrozný šok, já jsem prostě z toho nespala, já jsem z toho byla úplně psychicky na dně, prostě vám zavolá, můžu říct, cizá ženská a prostě vám řekne, vy jste manželka Milana, a říkám ano, co jste potřebovala, nejdříve jsem teda dostala strach, že se mu něco stalo, ano, protože dělá obchodní zástupce, jezdí po celé Evropě. Navíc není většině doma. Přesně tak, je většině na cestách, říkám si, dobrá má práci, máme se rádi, máme děti, nic jsem neřešila, nejsem nějaká prostě takzvaná stíhačka, přesně tak. Prostě jsem to brala, že ten život takhle má být a takhle je to správně. A každá... on tak byl nastavený vlastně. Ano, každá práce tak něco obnáší a já jsem do toho šla už hnedka na počátku, protože jsem věděla, že cestuje po celé Evropě, viděla jsem, že nosí domů peníze, věděla jsem, že má nás rád, že má rád děti, že prostě je snaživej, prostě všímavej, je hodnej. A pak vám najednou prostě zazvoní telefon, v dobré náladě zvednete telefon a na druhé straně prostě se vám ozve nějaká paní, která vám prostě řekne, Milan je tvůj manžel, a řeknu ano, protože jsem ještě nevěděla, oč jde, a pak mi řekne jako, ale já s ním prostě jako čekám dítě, to je prostě můj milenec, my máme vztah. A v tu ránu jsem nevěděla, co mám říct, prostě jsem tomu nejdřív jako nevěřila. Takže jsem volala asi zhruba tak po 5 minutách svému manželovi, ten mi to samozřejmě nebral. Takže jsem volala za dalších 10 minut, za hodinu se mi ozval teda sám, asi měl zřejmě někde jednání, takže mi to nemohl vzít. Když mi zavolal, tak jsem vůbec nevěděla, jestli mám na něho křičet, nebo prostě brečet, nebo já jsem vůbec nevěděla, co mám dělat. A nejdřív jsem si ještě myslela, že to je nějaký vtip, víte, on je občas vtipnej, ale tak jako nevím, jestli to byl vtip. Teď už se tomu nesměju teda. Ale tak jsem se ho zeptala prostě, jestli je to pravda, jestli opravdu má někoho takového. A on nejdřív dělal, jako zapíral, že ne, a pak jako řekl, že někoho takového zná. A že to byl jako flirtík? No, říkal mi, že to bylo výjimečný, že to byl nějaký jakoby obchodní partner, respektive partnerka, s kterou uzavíral nějaký obchod a že to začalo v obchodní večeři, tak jak je to běžný, takže... Takže si dali trošku víc vínečka a skončili v posteli. Asi. A udělali si dítě. No. Tomu sama nevěříš. Že to je takhle.
No, nevím, jestli tomu mám věřit nebo nemám, já nevím. No, já jsem říkal, že nás čeká spousty překvapení, ne všechna budou hezká. My tady máme tvého manžela. To si myslím, že na jedné straně překvapení je, ale patří možná k těm lepším, protože by se dalo očekávat, že se k tomu nějak postaví. Zjistila jsi něco o té paní, která ti telefonovala? Víš alespoň to, že je z Košic? Ale mluví česky teda, normálně funguje česky. Ona se tam kdysi dávno odstěhovala se svými rodiči a nevíš. Ne, vůbec, nevíš jako nic. Že z Košic vůbec nevím. Tak. Tak to jenom, aby si věděla, že tvůj muž prostě tak nějak jako cestuje po té Evropě, ale zabloudil i do Košic, kam jezdí pravidelně jednou za měsíc. Je pravda, že to východní Slovensko opravdu dělá pravidelně, tam ty cesty má, ale... Jasně. No, tvého muže Milana, jak už jsem říkal, tady máme. Ten právě teď přijde a můžeme začít povídat všichni společně. Milane, prosím. Zdravím. Tady se nemusíte úplně jako, že rozhlížet, tady nikoho nenajdete, nebo možná hledáte nějaké své přítelkyně. Neposaď se. Jako nemusíme tady dělat zase úplně nějaký velký divadlo. Vy se furt díváte tak jako do publika, jako kdybyste tady hledali. My jsme nepřipravili žádné milenky tady. Jako nebojte se. To snad jako není těžký něco, jakože... Co? No, já myslím, že... Jsem docela jako hotový z toho, že jsem tady teďka, no, a nevím, co mě čeká. Pořádně. Říkat pravdu a nic jiného vás nečeká. No tak nebude těžký. Tak. Nebude to těžký? No nebude. Tak začnu jedné zásadní pravdy. Milujete svoji ženu? Velice. Velice. Tak proč? Stále. Proč čekáte dítě s jinou paní? No... Toto já se vždycky těším, musím říct, že se těším vždycky, když mi někdo začne odpovídat na takovouhle otázku. Miluji svoji ženu, tak a já se ptám, proč čekáte dítě s tou jinou? Protože... Protože? To byla taková, nevím, jestli můžu říct nehoda, ale úplně... Víte, co by se mi víc líbilo, kdyby to byla náhoda než nehoda? To, já bych to ta slova byla, no, zaměnil. Náhoda je lepší slovo, to s váma souhlasím. Akorát, že ona to náhoda nebyla, protože jestli se nepletu, tak vy na to Slovensko takhle s pravidelností jezdíte 7 let. Pravdu, každý tak... měsíc na víkend. No, jestli mám mluvit pravdu, tak 8. 8. No. Takže to není náhoda. Náhoda... Počkejte, já vás teďka nenechám moc mluvit, Milane, protože jsem slíbil vaší ženě, že položím fakt pár otázek, na který chlap nerad odpovídá své ženě. Vy když takhle jezdíte, prostě od mládí, vlastně vy už jste dělal obchodního zástupce, když jste se seznámili. Jezdíte takhle po Evropě, tak to je několik států, několik měst. Nechcete mi říct, že v každém městě máte nějakou náhodu? Ne, nemám. To ne. Ne. Takže ta paní Broňa? Broňa, no. Z Košic? Tak to je výjimka. Ano. A můžete mi říct, jak si celý ten život vlastně dál teďka představujete? Vy víte, co se vlastně stalo, že Broňa zavolala vaší ženě, že jí to vlastně všechno řekla, takže ona ví o vašem vztahu, neví teda to, co se teďka dozvídá, že to trvá 8 let? No, to je pro mě taky překvapení teda, ale... Že to ví? Že to ví, no. No, jasně. Vy jste sliboval Broni, že si ji vezmete? Jinými slovy, že se rozvedete a ji si vezmete? Já se s Janou nechci rozvádět, já Janou miluju i přes jo, to jsem si všiml, ale prostě ne. Víte, co mě se vylučuje, mě se fakt vylučují ty pojmy, jako Janu miluju, ale 8 let, 12krát do roka minimálně, jezdím za Broňou do Košic. No s Broňou... To je takový jako jiný než s Janou, že jo? Protože Broňa prostě se chová úplně jako jinak, když tam přijedu prostě jednou za ten měsíc, tak to
To se chová každý trošku jinak, ano. Je vždycky v dobré náladě, připravený, naladěný. To tak je ono za 8 let 96 setkání krát 3 dny, tak to už hodí skoro 300 dní. To je jeden rok vlastně, jeden rok, který jste prožil s Broňou. A to je taková moje jako hodně rychlá matematika. To počítáte dobře, no. To jsem rád, že počítám dobře. Ale vzhledem k tomu, že prostě s Janou jsme... Zenom jsme 18 let, tak já to nechci hodit za hlavu, i když jakoby teďka jsem na dobrý cestě to za hlavu hodit, ale ne, já o tebe stojím pořád, Jano. Ale Hane, já o tebe opravdu zájem nemám, já se starám o dům, o zahradu, o děti, já prostě peču o všechno možný, o psa, o králíky, ano, vyperu, žehlím, abys byl prostě navoněnej, vyžehlenej, aby si prostě mohl reprezentovat a prostě Teď jako dozvím 8 let, jako co to je, jako 8 let? 8 let jsem žila prostě v domnění, že můj chlap jezdí někam za prací a je úspěšný a vozí domů peníze a já jsem ta, která se doma stará o domácnost, o děti, píše úkoly, prostě chodí na všechny třídní schůzky, stará se o všechno, jezdí s autem do servisu, prostě o všechno, když ty tam celý týden nejseš a ty, kdy máš volnou chvíli, tak mi ještě zahýbáš a 8 let. Mě teda úplně mrzí, že to musíme probírat takhle veřejně, nicméně prostě, když už jsme tady, hrozný. Tak prostě... Je mi to strašně líto, Jani, hrozně moc, nevím, co ti teďka mám říct jinýho, ale... To jste si spíš měl vyřídit s Broňou, aby to prostě netelefonovala vaší ženě, ale jako, jestli to chápu dobře, tak jí tak trošku ruply nervy, že žijete dvojí život a že se nejste schopný rozhodnout, který ten život je pro vás ten stěžejní. No já se to s Broňou budu muset ještě vyřídit určitě, no, to jako jo, ale každopádně... Pardon, a není to tak, že by si to měli ty dámy vyřídit s váma? Ne, já si myslím, že si to musím vyřídit já jako chlap, tohle tu záležitost. No to jste si měl vyřídit před 8 lety. No měl, no, ale tak... Víte, jsem na její straně. To jako úplně beze zbytku. Prostě takhle to je, to není omluvitelný. Za tu dobu nebezpečných vztahů a možná je to taky proto tím, že dneska to máme takový trošku jakože jubilejní, tady prošla spousta lidí, kteří nějakým způsobem sklouzli z té cesty, stalo se to nám všem. Vždycky v životě říkám, že v nějaký podobě, nemyslím zrovna nevěru, ale cokoliv, každý z nás uděláme nějakou chybu. Někdo víc, někdo míň. Udělat chybu a být nevěrný, fajn. Ale být nevěrný 8 let a neumět si uspořádat svůj život a život druhých lidí. Vy si neumíte představit, co to pro mě znamená těch 8 let jakoby žít se dvěma ženama, protože pro mě to je úplně schizofrenní strašně a já je... Ale vy jste si to vymyslel? Vymyslel, vybral... Proč máte Broňu? Jako, v čem je Broňa lepší než vaše žena Jana? To já takhle nemůžu srovnávat teďka tady zvlášť před Janou, ale každopádně... Výborný. Každá je jiná, jedinečná. Jana je Jana, Broňa je Broňa. Každá má svoje vklady, svoje... Takže kdyby to neprasklo, tak to takhle táhnete celou dobu a narodí se vám tam dítě v Košicích a budete platit teda jak mourovatej. Na dítě jako mourovatej a prostě budete se starat? No jistě. Starat se musím každopádně, že jo, prostě... A to vy zase jste asi starostlivé, že jo, protože Jana nestrádá, děti taky nestrádají, vy pracujete hodně, to je pravda. Pracuju hodně, jo. A myslím si, že pracujete hodně právě proto, že to musíte nějak kompenzovat na ty dvě strany. To mě samotnému prostě někdy jde hlava kolem úplně, že mám někdy stavy, že to je úplně... Jestli nepotřebuji psycholog asi kolikrát říkám, nebo já nevím, jako jak to rozetnout, tohleto, ty, co ale... potřebujete? Ochranu. Ochranu. Hmm, to vám pomůže. Psycholog vám nepomůže. Aha, tuhle ochranu myslíte? Aha, tak to je... Aha. No. To byl pokus o vtip u dospělýho chlapa. Škoda, že nepřišla dřív, no. Víte, Jano, možná by se nenarodilo dítě, ale na druhé straně divím se, že to dítě se narodilo až po 8 letech. A tam si myslím, a nechci to podsouvat a nechci rozhodovat za osudy jiných lidí, myslím si, že došlo spíš k něčemu, čemu se říká naplnění vztahu a podobně. A
myslím si, že Broňa prostě už to dítě chtěla z mnoha důvodů. Možná skrz věk, možná skrz to, že jí sliboval, že si jí vezme, nevím. Já vím. Ale žena většinou se dokáže ohlídat sama a asi to 8 let šlo a najednou to nejde. Nebo nechce se hlídat. Já vůbec nevím, kde je ten důvod. Ani ho nechci hledat, kde je ten důvod. Prostě pro mě je to zklamání a nevím, jaký má Broňa problémy, nemá problémy, jestli to dítě opravdu chtěla, nechtěla, nebo to bylo nechtěný. Já se o tom nechci ani, pardon, ani bavit, protože mě se to dotýká. Mě mrzí, že mě manžel takovou dobu 8 let zahýbal a já jsem mu fakt věřila, já jsem mu opravdu věřila. Obchodního zástupce dělal ve chvíli, kdy jste se poznali. Jste mi už tenkrát říkala, že když je 10 dní v měsíci doma, tak je to svátek. A to ještě není úplně v kuse. Že prostě 14 dní, že je na cestách v kuse, to je prostě normální. Je to věc, kterou když člověk zná na samém začátku, tak ho vlastně nikdy nevykolejí. A já se musím zeptat na tu otázku, vy jste nikdy nežárlila, nikdy jste neměla pocit, že vám může být na těch cestách nevěrný? To ve většině případů vždycky napadne každého člověka. Teď nedělám rozdíl mezi ženou a mužem. Já to beru, že jeho zaměstnání je taková hra, musí být prostě sympatický těm obchodním přátelům. Musí koketovat, musí to prostě prodat. Já tomu všemu rozumím, to je prostě obchod. Taková hra, je to obchod, přesně tak. Musí prodat, já tomu rozumím. Já jsem ho i takového znala, vlastně my jsme se potkali právě, že on byl vtipný a všímavý a prostě asi tohleto i hraje tu roli, proto dělá to zaměstnání. Volal mi každý den, někdy i třikrát denně, ujišťoval se, jak se mám, jestli je všechno v pořádku. Říkal mi, že je na hotelu a že prostě je po večeři a že teďkon zpracovává práci a dělá tabulky do práce a prostě mě neustále ujišťoval v tom, že prostě pracuje a že za chvíličku půjde spát a ať se prostě hezky vyspíme a ať se máme dobře. A prostě mě to nenapadlo, já jsem nikdy neslyšela prostě cinkat někde skleničky nebo prostě nějaký jiný šum, hlas. Něco podezřelého. Přesně tak, opravdu ne. Nenapadlo vás nikdy vlézt do telefonu svého muže? Ne, tak on tam má stovky kontaktů a prostě nenapadlo mě to. Já to nedělám. To je super. Jako já vás v tomto jakože obdivu. Mně by se taky nelíbilo, kdyby mě to někdo dělal. Rozumím. To je ten hezký styl života, který mě se líbí. Znovu říkám, jste spolu 18 let. 18 let je dost dlouhá doba na to, abyste se znali. Přesto všechno 8 let úletu. Druhého života, protože to není úlet, to je druhý život, to je druhá nějaká jistota, naděje a naděje, ve které žila určitě Broňa. Teď mi řekněte upřímně, byť tady Broňa není a tak dál, ale řekněte mi, sliboval jste jí, že si ji vezmete nebo ne? Nebo to byl jenom milenecký vztah? Já vždycky, když se mě na to Broňa zeptala, tak jsem odvedl řeč někam jinam, takže se pak už neptala. Ale nicméně teďka je ta chvíle, kdy cítím, že prostě přichází jako zlom. No. A něco se stane. A co se stane? To se musíme s Janou dohodnout, co se stane. S Janou? Jinými slovy, že když vás Jana pošle k Šípku, tak půjdete za Broňou? To nevím, to nemůžu takhle říct, ale doufám, že mě Jana k Šípku nepošle. Já takovýho chlapa poseš ty nechci. Po 18 letech, prosím tě. Právě proto v 18 letech a 18 let si mě a děti ujišťoval, jak nás máš rád, jak se těšíš domů No máš. Ale asi zřejmě máš rád i někoho jinýho, že jo? Nic není náhoda prostě. Mě to mrzí, já to nechci takhle. Ani mě to taky strašně mrzí. Ne, já chci spolehlivýho chlapa, já prostě nechci takového chlapa, jako seš ty. Já chci mít doma jistotu a prostě spořádaný život. Já nechci takového chlapa. Moji rodiče žili spořádaně celý život a prostě já chci žít stejně jako moji rodiče a měli se dobře, měli se rádi a já prostě si nepřeju a mít doma chlapa, o kterém vím, že prostě zahnul jednou, zahne po druhý a já to prostě nechci. Já ti prostě nevěřím, já nevím, jak mám říkat teďkon ty tvý přítelkyni nebo jako jak se mám tvářit nebo jako co mám dělat nebo
mám říkat, že budu mít jako nevlastní nějaký dítě, nebo jako co to je? Já prostě to nechci takhle, ne, já prostě nechci, aby jsi byl v mém životě. Já to prostě nechci, já ani nevím, jak bych se k tomu měla zachovat a nechci. Víc budete platit alimenty z vašeho rozpočtu. No. Já si pořád ještě jako nedokážu představit, co se, nebo prostě nechápu, co se teďka se mnou kolem mě děje, ale no, já vám to řeknu. Své ženě jste byl před 8 lety nevěrný poprvé, já jsem si myslel před 7, vy jste to opravil, což si toho vážím, že jste ten rok přidal. Možná, kdybyste ho nepřidal vy, přidala by ho Broňa sama, protože následuje to zmíněné překvapení. Broňa z Košic přijela, je tady. Ne. Je. Ne. A Broňo, já vás prosím, pojďte do studia. Mě mile překvapilo, když jsme si telefonovali, že vlastně na druhém konci se ozve docela sympatická jenom žena. Navíc mě potom ale překvapilo, že mluvíte česky, což jste mi záhy vysvětlila, že jste se tam přestěhovala s rodiči, oba česky mluvící, ale že to bylo za prací rodičů a vy jste češtinu neopustila. 8 let. Broňo, 8 let vztahu, který začal obchodní schůzkou, což je prostě pravda, skončil v posteli a následoval vztah s takovou určitou pravidelností. Jste říkala, že tak cirka jednou za měsíc na víkend. Přesně tak. Celých 8 let, jednou za měsíc. Jste mi řekla takovou větu, že jste celých 8 let obětovala čekání, protože vám slíbil, že se rozvede a že si vás vezme. Je to mi tvrdil celou dobu a celou dobu, když jsem se ptala, proč teda to ještě neudělal ten krok, tak mi pořád tvrdil, že je to kvůli jeho manželce, že manželka to všechno doma vede a že je prostě opravdu hodně drsná a že by to tam bylo hodně krutý. Prosím. Říkám jenom to, co jsem slyšela tady od Milana. Já si nic nevymýšlím. Jo, drsná. No, to bylo jinak, ne? Drsná jsem neřekl. No, je to jinak, alespoň podle toho, co víme od Diany a od přátel, že vy jste sice přijel na 10 dní domů, teda vždycky to bylo po 2 dnech a většinou, když někdo bouchl do stolu a udělal kravál, že něco není hotovýho, tak jste to byl vy. No, prostě já, jako, co se budem povídat, já mám rád, když je doma všechno v pořádku, že prostě přejedu domů, je tam uvařeno, že prostě zahrada je zastřížená, pěkně trávníček, že bazén je čistý. Jo. No. Plná lednička, vyžehlenou. No. Teď to zní děti dobré cvičení, ano. Ale taky jsem ti tato něco dával, prostě nebylo, co si myslím, že si žijeme dobře. A co jsi za to dával v té domácnosti? To, že jsi jezdil jinam? Tak to bylo na 2 dny měsíce, že jo, ale nicméně každopádně to mě... 8 let. To mě neomlouvá, no. Ale víte, že to nebylo 2 dny, vždycky to byl čtvrtek večer a v neděli jste odjížděl. No, vlastně jsem se v pondělí, no, až ráno. Dokonce. No. Jsi přijel domů pro prádlo, tam se přezlík vysprchoval a jel dál. Jel na poradu, no. Jasně. Vy jste si jako byl tu Evropu, Slovensko, Maďarsko, Polsko, Rakousko, Německo, Francii, že jo, jste jezdil Belgii nahoru. Fajn. Broňo, mám na vás 2 zásadní otázky. Když mi nebudete chtít odpovědět, tak to pochopím, ale byl bych rád už možná kvůli Janě. 8 let vztahu, byť takového, o kterém mluvíme, tak je to zvláštní, ale když se člověk zamiluje, tak něco obětuje, rozumím tomu. Teď nevím, jak tu otázku položit a položím asi hloupě, ale jak to, že to dítě je na cestě až teď? Jsou věci mezi nebem a zemí. Ne, takhle my jsme to dítě plánovali už docela dlouho, musím říct, protože přece jenom už nejsem nejmladší. Biologické hodiny tikají, až dotikali a dotikali teda naštěstí tak, jak jsme si teda s Milanem přáli, no, že se to povedlo a opravdu teda jsem teď v 6. týdnu a doufám, že to bude všechno v pořádku. Zaklepejme, protože ani vy, ani to miminko vlastně za některé věci nemůže, byť jste v té roli milenky. Vy jste na rozdíl od Jany ovšem věděla. Vy jste věděla o tom, že je ženatý, že má 2 děti. Vy jste žila jenom v takové
naději, že to doma nemá takové... Byla jsem zřejmě naivnější, teda než jsem si myslela, protože opravdu to, co mi Milan líčil, tak to nevypadalo jako šťastné manželství. Ano, že má doma Megeru, která ho peskuje a on potřebuje chudák takovou tu ochranou ruku a ochranné křídlo jiné ženy. Přesně tak. Pěkně děkuju, Tero. Tak to vůbec není. A jak to je? Je to úplně jinak, prostě mě teďka úplně Broňa překvapuje, co tady říká. A čím tě, prosím tě, překvapuju? Co je jinak? No, třeba tím, že jsme se snažili o to dítě. Já jsem se celou dobu snažil, aby jsme dítě neměli a tím, že si propíchla... Tak to vypadá asi trošku jinak, ne? Já nevím, jestli si propíchla prezervativy, nebo co si udělala, ale prosím, teďka prostě... Vždyť jsi říkal, že bys to dítě chtěl, že už máš kluky velký. No mám, no. A že prostě, kdyby jsme měli spolu miminko, jsme spolu 8 let, Milane, 8 let. Mě už táhne na 40, já opravdu už nemám na co čekat. Tak jsme se dohodli, že prostě to zkusíme. A já děkuju za to vyšlo, ať už, že to vyšlo, ať už to bude jak chce s tebou. Že já jsem schopná se o to dítě postarat sama a postarám se asi o něj teda líp než s tebou. Víš, já jsem to právě seděl tak, že jsem to s tebou chtěl ukončit a teďka mě to tohleto dost překvapilo. A jako proč za mnou jezdil? Proč mi voláš? Proč mi kupuješ kytky? Proč mě zveš na večeři? Takhle jsi to chtěl skončit. Já tě mám rád, ale prostě... Jo, má rád. Mám tě rád, ale mám manželku, že jo, prostě, takže no, to chtělo... No, víte, hezký, hezký, moc fajn. Já mám ještě jednu otázku, která je jenom taková kraťonka, ale proč jste se rozhodla najednou zvednout telefon a vytočit Janino číslo a prostě jí to říct? No, proč? Protože už jsem toho měla plný zuby. Měla jsem plný zuby slibů a chtěla jsem, protože už mi to začalo být tak trošku podivný, proč teda těch 8 let se to pořád táhne a ten závěr se prostě neblíží stále, teda jak Milan říkal, že se rozvede, tak jsem chtěla vidět, jak to je, teda i od druhé strany. Chápu. Takže proto. Víte, ono takový dvojí život je strašně složitý. No, to mi povídejte. Že jo? Jano, já věřím tomu, že jste docela silný člověk a že když jste ustála Broňu, takže můžu pokračovat dál s dalším hostem, který je nedílnou součástí toho dnešního setkání. A já tomu budu říkat cestování po Evropě. Počkejte. Přichází mladěnka Elza. My jsme se i s Elzou začali tykat. Elza přijela z Kolína nad Rýnem. Nebojte se, nemusíte umět německy, umí perfektně česky, má sice německy mluvící maminku, ale tatínek mluví česky. Jana nedávno zjistila, že její manžel nežije zrovna tak, jak celou dobu rodině tvrdil. Mně se o tom těžce mluví, pro mě to byl hrozný šok. Já jsem z toho byla úplně psychicky na dně, prostě vám zavolá paní, která vám prostě řekne, ale já s ním prostě jako čekám dítě. To je prostě můj milenec, my máme vztah. Celých 8 let, jednou za měsíc. Nyní se Jana cítí podvedená, 18 let netušila, že má doma lháře. Já se s Janou nechci rozvádět, já jenom miluju, doufám, že mě na křípku nepošle. Já takovýho chlapa poslušte nechci. Co všechno se Jana dozví ve studiu? My jsme to dítě plánovali už docela dlouho, musím říct, protože biologické hodiny tikají. Už já jsem to právě seděl tak, že jsem to s tebou chtěl ukončit a teďka mě to tohleto dost překvapilo. A proč jsi za mnou jezdil? Sledujte dnešní jubilejní třísté nebezpečné vztahy. Přichází mladěnka Elza. Honzo, to mi pak vysvětlíte tohleto. Myslím si, že já nebudu vysvětlovat vůbec nic. Myslím si, že já ne. Milane? Teď tomu nerozumím. Minimálně 10 dní v měsíci váš muž je na služební cestě v Kolíně nad Rýnem u své partnerky a své dcerky. Prosím. Můžeš mi to vysvětlit? Jako... Takže nejenom jako Broňa ze Slovenska. Ty jako chceš říct, jako, že tohleto dítě, co tu sedí, je kdo pro boha? No, Elza. To je jako... Malá, to je Elza, jako mladá co, Elza. To je úlet, nebo co to je jako tvoje?
Co to je? To je Elza. A náhodou to je sestra Petra, Petra a Pavla. No, tak to nemám už opravdu co říct. To je. My tady máme i maminku od Elzy. Ta skrz toho pána nechce překročit ani práh studia, takže, no, takže nepřijde. Se nedivím. Navíc, on co to mi pak vysvětlí, tohleto? Myslím si, že já nebudu vysvětlovat vůbec nic. Myslím si, že já ne. Elzo, ty jsi říkala, že táta je ten nejlepší táta na světě. Jo. Sice jezdí 10krát za měsíc, ale jako těch 10 dní je vždycky ten nejlepší čas, který za ten měsíc zažiju. A povídáme si, jako je nám spolu dobře. A je mi jasný, že prostě nejsme rodina v tom klasickém slova smyslu. Rodiče samozřejmě se nevzali a nám s mámou bylo jasný, že se taky nikdy nevezmou. A, ale jako je, prostě nám bylo dobře. Věděli jste o Janě a o dětech? Ne. To nám přišlo trošku jako překvapení, že mám sourozence. Jak jsem říkala, jako bylo nám jasný, že prostě se nevezmou. Že... Ale bylo to skrz práci, bylo to skrz to, že táta hodně cestuje a že vlastně nějakým způsobem ten vztah držet pod pokličkou, jak se říká, jak to říkala maminka, já nevím, jestli to říkala správně, tak že prostě takový to volno bylo v pořádku. Ano, ale netušili jsme ani já, ani máma, že prostě že mám sourozence, a že táta má prostě manželku. A že táta vede tak trošku trojí život. Ano. Mezi Kolínem nad Rýnem, vesničkou za Prahou a Košicema. Ono to má docela takový, jakože opodstatnění. Vy jste si myslel, čím větší dálka, tak tím míň na sebe přijdou, což je asi fajn. To, že to vědí oni, vůbec není naše zásluha, ale je to vaše hloupost. A můžu vám říct, jaká? Já nevím, jestli to chci slyšet vůbec. Já vám ji ale řeknu. Vy, když jste psal o dítěti, které se narodí, Broni, tak jste se spletl a poslal jste tu zprávu do Německa. Erně. A protože Elza umí dobře česky, tak to hezky přeložila mamince. No, ono to muselo ven, abych to nevydržel dál, prostě jako takhle žít. Aspoň se to rozlouskám všecko. Ale nevím jak. Je fajn, že jsi byla natolik silná, že jsi zaskočila za mámu, že jsi tady, aby si to slyšela. Asi z toho smutná. No, já jsem překvapená. To je... Já nevím, co říct. Říkaj nic, já ti to pak vysvětlím všecko, prosím. Já ti řeknu na závěr takovou tu jednu věc, kterou už jsem naznačil, když jsme byli na šatně, že Jana má bezvadný kluky. Tví nevlastní bráchy. A že jsou docela fajn. A myslím si, že po té, co tady dneska slyším a co tady všichni prožíváme, tak jestli to dobře půjde, tak jak říkala tvoje maminka, tak by se s Janou chtěla seznámit. Ano, to je pravda. Říkala, pochopil že jsem se... to dobře. Hmm. A musím říct, že Erna je v tom taky nevinně. A je to bezvadná ženská? Já. Je to možná pravda, ale já jsem stoupla v šoku. Já ani nevím, co mám říct. Tak jestli ten šok jen, teprve přijde, Jani. Prostě... Ne tím, že bych ještě něco říkal, ale ono to všechno najednou dojde. Ale co jsem tím chtěl říct, že nakonec se může stát, že z těch tří životů, tří žen, tří rodin, může vzniknout jedno docela dobré přátelství, jenom si myslím, že ten chlap bude tak trošku mimo to přátelství. Ten bude mimo, ano. A zůstane sám, anebo možná ví ještě o nějaké paní, nebo nějakém dítěti? No já už tady přemýšlím, co budu dělat každopádně. No. Alzo. Pro někoho to je úsměvné, já vím, že pro vás to pro někoho úsměvné není, ale jestliže se v životě ukáže, že někdo
stoupne blbě v tom životě, tak musí nést následky. Což ti říkala maminka? Že budete silný a zvládnete to tak, jako zvládáte těch zbývajících 20 dní v měsíci. Ne. Hodně štěstí a děkuju, že jsi přišla. Hodně štěstí. Jano, já vím, že jsem vás nepotěšil ani trošku. Chtěla jste otevřít oči. No. To bylo to, proč jste napsala. Myslím, že já mám navrch hlavy. A já jsem tak překvapená, že prostě... Já už jsem byla překvapená jenom z toho telefonátu. Prostě... Když Broňa zavolala, ale teď už jako jsem úplně překvapená a... Asi nevím, co mám říct. Nic, prostě nic. Nevím. To přijde. Nevím. Přijde, až se člověk tak nějak s tím srovná. Broňo, děkuju, že jste přijela, že jste vážela cestu. Děkuju. Já vím, že jsem se nerozloučil s Romanem, ale on si chce ještě se mnou popovídat, tak si myslím, že se budeme loučit v zákulisí. Žádná další překvapení nemáme a spíš jsem zvědav, jak se to celé vyřeší, jak se to rozmotá. Každopádně, jestli je mi někoho líto, tak hlavně dětí a těch tří žen. Mějte se hezky. Dámy, já bych si dovolil navrhnout, aby jsme spolu všichni bydleli. Ne. Prosím. No, já koupím dům a budeme tam všichni bydlet. Ne. Jano, my půjdeme spolu na kafe, my si to vypovídáme a tady toho pána já už nechci ani vidět. Ne, já požádám o rozvod. Já jsem to zvažovala, že ještě prostě možná, ne, že se to zvrátí, že prostě řekneš úlet nebo prostě něco, ale tohle není úlet. Ty jsi nemocnej prostě. Ty jsi záletník. Uvědomuješ si to? Kdybych se mě dostal do jaký situace prostě? Já to chápu, ale kdyby se šel léčit, dala bys mi ještě šanci, prosím. Léčit? Léčit z toho záletnictví. Ne. Ne. Prostě ne.